Tak ahoj, já jsem Michal Augustín, já jsem softwarový inženýr, ale o technických tématech už jsem se tady docela dost napovídal, takže jsem přemýšlel, o čem bych vám povídal netechnickým, takže jsem se rozhodoval mezi dvěma tématama. Jedno jsou sportovní auta, což by možná nějaký mělo úspěch, protože jsem viděl na parku ještě nějakou Miatu zaparkovanou. Ale nakonec jsem se rozhodl pro druhý moje velký téma, a to je katalánština. A rozhodl jsem se proto, protože mě praštil praštíme do očí tenhle ten čák na hospodářkách, kde se nějaký český politik v Evropské unii vyjádřil takovým způsobem, že porovnával katalánštinu a brněnský hantec. Což, protože se katalánštině věnuju s přestávkami asi 17 let, tak mě trošku překvapilo. A než vám vlastně něco řeknu, aby mě hrozně zajímalo, co se vám evokuje, když uslyšíte slovo katalánština nebo katalánsko. Barcelona. Andorra. Teroristi, Andorra. Barcelona. Super, super. Děkuju. Provencálština? Super, super. Taky to tam mám. jo, ale proč je vlastně tohleto, nebo takhle? Než vám ukážu vlastně, o které části Evropy se bavíme. Je to teda především Španělsko. A proč je to teďko téma? Proč vlastně vyšel třeba ten článek? Je to, že před pár měsíci proběhly ve Španělsku volby. A aby ta vítězná strana byla schopná sestavit nějakou vládu, tak se mohla odpříbot u nějaký extremistický strany, anebo o strany regionální. Takže se dohodla s těma regionálníma a podmínky pro to, aby ta koalice fungovala, tak ty regionální strany měly, aby došlo k, řekněme, zrovnoprávnění těch regionálních jazyků, to znamená katalánštiny a pak ještě teda baskicštiny a galícištiny. Já teda se jako zaměřím na tu katalánštinu. První krok se vlastně už povedl, to bylo docela velká změna, že ve španělském parlamentu už není jediným úředním jazykem španělština, ale jsou to i ty další tři jazyky, což jako byl velký krok. A další teda krok je to, že oficiálně španělské království požádalo Evropskou unii, aby zařadilo další tři jazyky mezi oficiální jazyky, jednací jazyky Evropské unie. Takže to se jako se nějak projednává a uvidíme, jak to dopadne. A tady mám takový screenshot z katalánské televize, protože tam to je samozřejmě taky téma. Tady jednak je vidět, kolik je mluvčích katalánštiny v Evropě. Takže vidíte, že to je 10,9 milionů. Nevím, co dělal ten grafik, proč to pak zaokrouhlil na 10. Takže vlastně tam to spadlo za Švédskou, když přitom by to tam mohlo být vlastně nad Českem, že jo? Kdyby to bylo 10,9. Ale jo, ale taky víte asi, jak to probíhá, jak to je s těma průzkumama, záleží, kdo ho zadal. Takže reálně se ten počet mluvčích odhaduje mezi 7 a 11 miliony, takže asi tak. Ale i kdyby to byla, kdyby se mluvilo tím jazykem 7, kdyby jim mluvilo 7 milionů lidí, tak stejně by to nebyl žádný extrém v rámci Evropské unie. Jakože tam jsou i jazyky, kterými mluví, oficiální jazyky, kterými mluví podstatně méně lidí. Co je katalánština vlastně, jsem pořádně neřekl. Hodně lidí si myslí, že to je nějaký jenom dialekt španělštiny, ale když se tamhle podíváte na tu levou větev románských jazyků, to jsou ta jazyky, které se vyvinuli z lidové latiny, tak katalánština je tam uvedená jako samostatný jazyk. Je to prostě samostatný jazyk, není to žádný dialekt. Podobně jako tam možná vás ještě zaujme romanč, což je retorománština, a zmiňovaná provencálština. Tam je takový lingvistický souboj, jak se tomu vlastně má říkat, že správnější název je asi okcitánština. Ale k tomu se taky ještě dostanu. Takže to je možná hlavní message, kterou jsem vám chtěl říct, že katalánština, že to není fakt dialekt španělštiny, ale je to samostatný jazyk, který už první zmínky o něm jsou ze 4. století. A jo, a tak. Z katalánské kultury, jenom bych vám chtěl něco jako ukázat, co jsou takové nejzásadnější věci, tak myslím, že nejvíc zapamatovalný jsou tady ty castellers, což je tradice stavění lidských věží. Možná zajímavé je, že vždycky nahoře musí být ten nejlepší, takže tam je nějaký menší dítě a před pár lety po nějakých úmrtích, tak už v teku musí mít třeba tu přilbu.
Ale je to taková jakoby slavnost, že přitom tam hraje tradiční hudba a zároveň to jsou i souboje, teda souboje, jakoby soutěže. Jsou různé skupiny, které staví ty věže, staví je různými způsoby. To má speciální terminologii a nějaké budování. A vlastně se pak dělají takové soutěže ve stavění tady těch lidských věží. A dál bych vám chtěl ukázat jenom rychle vlastně ty regiony nebo území, na kterých se katalánsky mluví. Tak tady to první, to je Katalánsko, kde je hlavní město Barcelona. V Katalánsku má katalánština, je to vlastně oficiální jazyk, to znamená, je to tam vlastně oficiální jazyk tady v té oblasti, spolu se španělštinou. Co asi znáte, nebo co můžete znát z Barcelony, je Sagrada Familia, což je takový velká katedrála, která už bude po 100 letech bude skoro dostavená. A překvapivě hodně lidí, kteří znají Katalánsko, jak to znají přes fotbal, když to jsou fotbaloví fanoušci, tak znají klub FC Barcelona, který je takový vlastně neoficiální reprezentace Katalánska, se dá říct. Když se posuneme o kousek na jih, tak tam je Valencie, což je turistická a zemědělská oblast. Možná tam znáte ještě město Alicante, kde si teď hodně lidí pořizuje apartmány, což tam moc si chápu, protože přes leto tam je asi 45 stupňů a už v dubnu tam je 40, tak nevím, co tam dělají. A tady z té oblasti z Valencie možná znáte pokrm, který se jmenuje paella, což je takový rejže s masem. Hodně často v tureckých oblastech je s nějakýma potvorama z moře, ale typická je s králíkem a je právě tady z Valencie. To je, odkud ta paella pochází. Když se přesuneme do další oblasti, tak to jsou Baleárské ostrovy. To znamená Mallorca, Menorca a Ibiza. Jsou to typické turistické destinace. Ibiza je třeba zajímavá v tom, že dřív to v 60. 70. letech to bylo takový centrum hippies, takový hippiesácký ostrov, a pak se to překlopilo a teď to je vlastně už několik let centrum elektronické hudby. A taková zajímavost, provozuje se tam jeden sport, říká se mu balconing, nevím, jestli ho někdo znáte. To je tak, že když tam přijedou ty mladí lidi většinou, opijou se, a tak tam je ten hotel, tam jsou takhle ty balkóny a tam je ten bazén dole. Tak je napadne vždycky, že skáču jako do toho bazénu. Takže tady vidíte tabulku Federace baleárského balkóningu. Je to skoro za letošní rok, za smrt jsou 2 body, za zranění je 1 rok. A vidíte, že teda Německo vede, ale v těsném závěsu je Spojené království a vedou jenom o počet pater, z kterých padali. Takže Němci napadali 11 pater, ale Angličani zatím jenom 7, takže. Ale sezóna už se blíží ke konci, tak uvidíme, jak to dopadne. Tak další zajímavost je, že na Sardinii, to znamená na italském území, je město, které se jmenuje Alger. Lítá tam Ryanair z Prahy, takže možná to město někteří znáte. A je vlastně obklopeno hradbami a bylo velmi izolovaný a proto se tam ta katalánština udržela. Takže možná by se dalo trošku vzdáleně přirovnat třeba k Banátu, kde taky je čeština uchovaná v nějaký starší formě, bez nějakých vnějších vlivů. Další oblast, kde se mluví katalánsky, je severní Katalánsko, což je území Francie. Ale právě, jak už tady zaznělo, s tou provencálštinou, tak vlastně ta situace lingvistická ve Francii je taková, že ještě před druhou světovou válkou se vlastně ve spodní třetině Francie mluvilo provencálsky, respektive occitánsky. A byla to, nebo je to opravdu jako rozvinutá kultura, protože je to třeba, jestli si vzpomenete ještě z nějakých hodin dějepisů na Trubadůři, tak na Trubadůry, tak ty vlastně tvořili právě v provencálštině. A
jeden z prvních držitelů Nobelovy ceny za literaturu byl Frederick Mistral, což byl právě provencálský básník v roce 1904. Takže to byla opravdu jakoby rozvinutá kultura, ale francouzská lingvistická politika, která je velmi centralistická, tak vlastně i zakazovala ten jazyk, takže dneska je situace taková, jaká je, že třeba v jižní polovině Francie jako ještě se trošku provencálština používá a katalánština, která se používá spíš ještě v té jižnější části, té jižní Francie, tak tam už je taky jenom pár set tisíc mluvších třeba. A ještě tady napravo nahoře vidíte typické katalánské barvy, to znamená, pokud někde narazíte na nějaký znak města, nebo typický znak města, a vidíte tam tyhle barvy, tak to znamená, že to má nějakou katalánskou, má tam nějakou katalánskou minulost. A poslední země, kde se mluví katalánsky, je Andora, což je andorské knížectví, která je velmi zajímavá v tom, že katalánština je tam jediným úředním jazykem. Ale protože Andora není v Evropské unii, tak proto není katalánština ani teďko ještě tím úředním jazykem. Takže to bylo, to jsem vám chtěl hlavně říct, že katalánština není dialekt španělštiny. Možná můžete znát nějaké katalánské produkty, ať se vám to spojí s nějakýma chutěma. Chupa Chups je katalánská firma. Danone je katalánská firma. A možná znáte Fuet. To je typický katalánský... Tak to je všechno. Díky.